Já vás zdravím, kamarádi, u druhého tréninkového videa. V prvním videu, pokud jste neviděli, tak se na něho kurva podívejte. Ale mohli jste tam vidět, jak jsem začal trénink noh. Hákený, jednoduše. A teďka teda zkusíme maximálku, kde poprosím někoho o spárování. A teda přidám váhu a jinak, pauza mezi prvním a druhým videem byla fakt tak co 2 minutka, jo? Takže jako mám i celkem tempo na to, že jdu s těžkýma váhama, tak furt mám nějaký tempo. A my to ještě přidáme, což pak je ranec teda. A půjdeme na to. Peťo, pomůžeš mě prosím tě? Dívejte se, co tam dělají. Kluci, strupové. Jo, jasný. A další strup? Která to zabije oba dva. Celá strupovice hodina. Hele, asi dva. Zkusím, jo? Zkusím dva teda. Ještě to hro, nemůžu, mám krev všude, ne v hlavě. Ještě to šlo, že to nahrně temnotu. Říkal jsem to minulý video, řeknu to i v tomhle. Spousta lidí třeba neuznává jít nějaký těžký váhy na hákenech, jedno, dvě počty opakování. Už to je bohovně. Není to pravda, já ty nohy fakt jako cítím. A to je základ, procítit ty nohy a je to bomba. Takže ještě přidáme a půjdu na posledku jedničku, asi jenom jedničku. A já přidám. Co zvířata tady? Animals. Jinak myšlenkový pochody, kromě tréninku, to je vždycky základ. Když cvičíte, musíte myslet na trénink. Ale je tam i to, že si možná pojedeme kamarádi pro dalšího pesana. Peťulka chce sněhově bylýho pesánka. Že ano, miláčku? Přiznej se. Já chci všechny pesánky. Pesánka, další čivavu, že ano. Prý doma máme málo, prý máme doma málo hovinek všude po baráku. Kajak siždí, inzeráty, dej to sem. Ty ale pozor, to byl Peťulčin nápad. My máme totiž černou čivavu nebo tmavou čivavu, krémovou čivavu a ještě prý nemáme bílou. A teď jsme našli inzerát úplně nádherného klučíka. Tady za Brnem, čivaváka, nádherný ale. Zeptali, jestli je už ten bez odběru, jestli nebude na zarezervování, když jsme tam již tak zavolali. A jaký starý, víš jako? To pak ještě domluvíme. Tak, naposledy. Já si dám kapucu, síla plus 10, a jenom jedničku, co si to prostě vytlačit. Co? Radši si jen pás, stráčku, radši si jen na to. Bondáže. A prostě jedničku, co si vyklačí. A nebudeme zdržovat, jdeme na těžký leg press, tam budeme pyramidu rozumět přidávat. Je to druhý cvik, ale musí být těžký, ale už to bude hodně i na procítění. To znamená, nebudou to maximálky, ale nějak rozumně těžký váhy. Ukázal v minulým tréninkovém videu, tak mám i pásek, který jak kdyby není přímo spiračský,
A je to vlastně jak vám drží střed těla, jak v teple, tak takhle, jo. Stáhnete to tady a pak vlastně ještě stáhnete lup, jedna strana, lup, druhá strana. Máte pevnej, máte zpevněnej střed těla, což je důležitý. A máte splněný střed těla, což je důležitý, a ještě co je hlavní, hlavně pro mě, mám bolavý záda v teple, jo, po celou dobu. Drobnost, ale taky dobrá. Přece jenom, už nejsem nejmladší a všechny ty prevence prostě se hodí. Dobrý mláčku? Jo, já jenom nemůžu moc chodit, tak se v Robocop. Tak a jeden. Mám teď velký banděro, takže rozsah pohybu bude omezený. Vždycky, když jedete leg press, tak je to pouze o procítění. Leg press necvičte na nějaké těžké váhy a podobně. Těžké váhy tam mějte, ale hlavně, abyste cítili stehna, jak to jedete. Jo? Přidáme. Tady se posledně posluzáváme. Uklízíme po sobě. Jinak, Miláčku, ano. Říkala jsi mi, že až se uzdravíš plně, no, až budou prsička v pohodě a jedno s druhým, takže budeš aktivnější a budeš se mnou víc natáčet videa, třeba i tréninkový video, určitě, ale to nebo asi cokoliv. Určitě, protože teď fakt se nemůžu vůbec hnout, ale určitě něco vymyslíme. A i na Instagramu, jak jsi na Instagramu, aby si tě lidi přidali? Petula2310. A co znamená to 2310? To je naše výročí. Přesně tak. Takže... Nebo výročí, to je den, kdy jsme se poprvé viděli, tak. Jako u nás doma, nebo tady? Ne, tady jsme se potkali poprvé. To byly hrozný prasány, jsme se poprvé viděli u nás doma. Jo. Nechtějte vidět, co se tam dělo za zvěrstva. Tady jsme jenom donesl na pás pítí. To je pravda, jsem dost slušnej. Byl ohleduplnej, přišla jsem si zacvičit, tak mi přinesl na pás pítí, povídal. Ona pak koketovala, nezbednice jedna. Taky jdeme cvičit. Já se omlouvám za ty moje pohyby, ale... Jsme bolaví. Ale jako to byl můj nápad, že Káju natočím, protože pan doktor řekl, že můžu začít chodit, to jako abyste si nemysleli, že po mně chtěla, abych natáčela, to byl můj nápad. Já jsem chtěla jít na procházku, nebo chtěla, dostala jsem doporučení a chtěla jsem do fitka pozdravit tady kluky. Tak pojď. Moc bebinko. Co bolí? To se z lesa ozývá. Potom to je, ježišmaraďuji se zabere. Narcis. Kluci, a triko dolů pro ženský. Tak šup, kluci. Teď ti budeme muset naučit pozvat na můj biceps. To je takový všelijaký. Teď to dělá takhle.
Čiže já jsem myslela, že tam máte fotku nějaké ženské a oni si prohlíží o svoje fotky. To je škandál toto. A my tady máme kolik? No, nevím. 50, takže 100. A když ještě jednou to máme. 240 asi. Ale opět není legpress jako legpress. A tohle mimochodem je ten, kde ležíte, ne? Kde sedíte. Tam, kde sedíte, tam zvednete o mnoho násobně víc. Utřu si čelo, jdeme na to. Ano. Tak pánové, vy už odcházíte, tak řeknete nějaký moudro pro mladěše, co se chystají cvičit? Pro ty mladí se vysvědám na počítače a dosud cvičit. Aspoň hodinu a půl, obden, aspoň. Přesně tak. Naprosto souhlasím. Dá se to zkombinovat. Já jsem kurva hráč, od malička hraju na PlayStation, na počítači jsem hrál. A hraju do dneška, miluju to. Ale odjakživa jsem k tomu i sportovat. Jsem ten na školu učení na hovno, ale ten sport je důležitý. Je tam 240 kg. Kolik? Jsi říkal 240? Asi jo. Ne. No, tak to musí bolet. Čau, pane. Čau, Treňo. Ahoj. Měj se. Dapo se přidáme. Jinak samozřejmě, kdo z vás kouká, není problém napsat, pokud zrovna nemám ban na měsíc na Facebooku, stačí na Instagram nebo kdekoliv jinde. Můžeme zatřičit spolu, můžete přijet, jenom třeba pokecat nebo mít společný trénink. Nebojte se, není to nikterak drahý, je to pár kaček, jakože fakt pár kaček. Takže kdo chce se mnou zatřičit, cokoliv, ozvěte se, můžeme se domluvit, zabouchat. To sami samozřejmě spolupráce, mám teďka nový styl, 24/7 v kontaktu, už nemám žádný. Na měsíc trénink, na měsíc jídelníček a jedeme absolutně jinak. Takže kdo tam jít, nebojte se mi napsat. Se mi to nechce zvedat. Já teďka natočím, máte mě půjdeš tý mláčku, jo? Jo, jo, jo. To bude na ty prsa úplně to pravý. Tak to je cvít na nohy, v pohodě. Člověk si uvědomí, když máš teďka ty cicijáše v řití, u čeho všeho ty prsa zapojuje, že? To jo. Tak vždycky si člověk myslí, jo, mám něco, tak můžu cvičit něco ostatního, ani hovno. Třeba zrovna ty prsa pak zapojujete u všeho, u všeho. Když si sedáte, když stáváte, zapojujete střed těla, zapojujete hrudník. Máte vidět Peťulku, jak řve, když si jde lehnout nebo sednout. A i tenhle pohyb. Zapojujete prsa. Už asi nemám kecat a jít, že? Jo. Kolik mám dát opáček? Prosím? Kolik mám dát opakování? 3. Tak zkusíme 4. Vidíte, tak já ho asi šetřím. A pátý, jo? Šikovnej. Tak, nádě čurina, tak na sledujícím tréninkovém videu ještě trošičku přidáme a půjdeme ještě jednou naposled. Díky moc, že jste sledovali až sem, mějte se a ahoj, čau.